Počkej. No, co děláš? Nech toho, to se předvádí. Jsi si ho poslítala. Co je? Co je? Kde já vím? Jinak toto je berberský lev, oni už v přírodě nežijou vůbec. Už je vystřílený. Co ty jedna babo? Kde rozpárala triko, ty opico? To je mě kousanec, no. Dobrý, ne?